Sauna Pastevci, jsme zpět. Posunul jsem se o kousek od spawnu na místo, který si ještě tady trošičku zesvětlám. Který teď bude takový můj nový domov. Udělal jsem si tady postýlku pong truhlu. A mám tady několik nalezených věcí. Tady nějaká zdejší flora. Ani nevím, co to je zač. Tady nějaký nástroje, ty si teda vezmu, ty se mi budou hodit. Šípy zatím asi ne. No, teď jak vidíte, zatím nic moc. Potřebuji najít nějaký šutr, jinak budu strašně slabý. Wild Parsley Blooms. Neznám, už jsem se na to díval, dá se z toho udělat světle šedivá vlna, jinak snad nic moc. Dá se to takhle nějak zkombinovat. Dvě vedle sebe. Dostanu sazeničku, tak to si můžeme vyzkoušet. Další fauna, co tady je, je Candleberry, což podle názvu by nám mohlo dělat cvičky. Dostanu z toho rozmačkaný vosk, z jednoho dostanu semínka a ze čtyř dostanu rozmačkaný vosk. K čemu takový rozmačkaný vosk se používá? Když to spojím s vlnou, teda s tím, se stringem, tak dohromady dostanu 4 svíčky. To není vůbec špatný, že? Tak kolik jich mám? Mám jednu. Tak si z toho udělám sezeničku a pak si z toho udělám nějakou tu svíčku. No a šraps se používá na zelenou barvu. Taky se z toho dají dělat tyhle ty zelené vlny. Jinak žádný další použití. Dobře, takže zasadíme. Uděláme si tady takovou zahrádku, kterou jsem chtěl. Šup, z tohohle dostaneme sezeníčku přímo. Tady je voda, tady u vody si udělám zahrádku. Aha, já nemám na zahrádku ty propetky. Já mám vůbec žádný. Tak, potřebuju tyčku. A už vidím nějaký problém. Vidím problém? Vidím problém. Nemám tyčky. No jinak, takže tady jsem si našel kus země, který ničí není. Tady se zasadím strom, řekněme tady třeba. Což jsem zjistil tak, že jsem si vzal klacík. Klacíkem na pravý tlačítko. Vidím, že to ničí není. Teď je to moje, protože jsem tady položil tuhle tu čestku. Když položíte čestku, truhličku, tak vám to takhle označí kus bloku okolo, kde jsem omylem z toho vyhrábnul zeminu, protože jsem byl trošku překvapený z toho, že tady vůbec mám nějakou, že se tady objevily nějaký ty zlatý bloky a tak. A ono, když na to kliknete, čupnete levým, tak to zase zmizí. Jo. To ukážu tady třeba. Pravím teda. Jakmile se na tom udělá nějaký blok update, tak to zmizí. No, tak. Nebudu potřebovat nějaký další dřevo. Sekirku mám. Tady je zbytek nějakého stromu nedotěženého. Takže takhle trošičku. Narodili jsme se, nebo přilogovali jsme se do nečasu. Dost děsného. Vítr, déšť, fujavice. Já mám v úmyslu se tady jenom trošku, tohle to rozbíjet nebudu. Mám v úmyslu tady trošičku se zavrtat pod zem. Jenom co si zasadím tyhle ty rostlinky. To budu potřebovat motičku. Tak, motičku mám na dvojce. Achievement, time to farm. Mohli bychom se podívat, jaký achievementy, kde oni jsou tady. Mají tady na tomhle serveru. Takže time to farm, to vypadá, že ještě ten standardní. Welcome to Netherrock. Collect some fired ore in Nether. To
Takže to vypadá, to mi přijde, že snad jediná věc, která je tady nová. Ještě tohle. Let's dig new fireplace a to všechno. No. Nějak jde tady odsaď. Electric Revolution. OK. Tak k tomu se určitě časem dostaneme. To byl asi zase creeper, že jo? Tady pořád někdo otravuje, tady je další. Je tady vypnutá exploze creeperu, jak vidíte. A my si uděláme, já mám malý hlad. Hladíka mám. Malýho. Takže takhle malinko zasadím. A tady dáme tohle, tady dáme tohle. Tady dáme tohle a počas se uvidíme. Strom nic moc, tenhle jsem zasadil už hodně dávno. Tak nějaký dřevo mám. Pičky taky, tohle si vezmu sebou a jdeme se zavrtat. Řekněme, dokud jsem ještě v mých chráněné oblasti, tak třeba tady. Pata. Super. Jdeme na to. Tak si tady z toho udělám nějaký takový domeček. Ale nejdřív budu potřebovat trochu šutru. No. No a jinak tohle zatím bude taky jenom provizorní obydlí, protože doufám, že se tady brzo objeví někdo Jakub Theoden nebo někdo takovej. A odvedou mě na svoje odvedou mě na jejich hrad vydája nejsou tady už náhodou nejsou no a tam potom zabydlo asi na stále víc na díl prostě tady by to zatím byl jen takový. Já to udělám takhle. Takový provizorium. Abych prostě jsem to mohl tady někde jako šup šup šup. Nikam si zalézt. A nalezli po mně pořád klíče. Tak, vezmu si u postel. Vezmu si čestku. Takže takhle tady dovnitř. Tak. Čestku. Čestka bude třeba tady. Postel bude tady. No, teď do ní nahážu to, co zatím bezprostředně nepotřebuju. Ale to, co třeba potřebuju, je pong. Vyrobíme si nějaký dřevěný. Myslím, že jeden krumpáč je vždycky málo. Tak si vyrobím dva. A ještě by to chtělo si dojít natěžit nějaký dřevo, abych měl na nějaký svíčky. Takže já ho teď odmlčím, další creeper. Je to bouchá jak na střelnici. A až budu mít nějaký svíčky, jak se vrátím. No, přepalují se mi tady sarkou, maso v troubě, dřevěný uhlí, tak myslím, že to už je docela dobrý. Udělal jsem si dveře, aby mi někdo nalez do baráčku. A mám tady zasazený nějaký sazeníčky. A jdeme se podívat ven, dovnitř, do útra. Jdeme to tady trošku prozkoumat.
ale ještě nemám zajištěný jídlo. To bych taky si měl zajistit. Doufám, že brzy narazím na něco zajímavého. Nějaký zajímavý shooter, kterých je tady určitě spoustu, protože tady, kolik jsme to viděli? 63 modů? Asi. Tady podkopal pod sebe. Tak. Ještě takhle kousek. Svíčka. Se nic nevidíte, že? Tak, svíčka. No a je třeba asi... No, tady máme bronz. Ne, měď. Tak, jaká pak to je měď? Kterýho pak je to módu? Copper ore. Že by Industrial Craft. Z měděných bloků můžu udělat nějaký měděný nástroj. Podíváme se. Necháme to přepálit a mnohem větší rozdíl mi teda udělat, kdyby se mi podařilo. Kdyby se mi podařilo narazit tady na nějaký uhlí. Že zatím teda štěstí nemám. Průzkumná štola se zavrtává, kde jsme teď? 47. Zatím furt nic. Ale železo, super. Aha, a tady už nám je povolení stavět. A tady? Tady naštěstí, jo. Takže, a uhlí, výborně. Takže dostal jsem se na oblast, kterou vlastní jiný člověk. Takže tam nemůžu už kopat. Chceš to vidět, Sarko? Podívej, když budu chtít kopat tady, tak mi to řekne, že na to už nemám právo a zase tam ta kostička skočí zpátky. Viděl to? Naštěstí tady mám spoustu uhlí, ale uhlí, uhlí, uhlí. Výborně. Takže vykopeme všechno uhlí, co tady je. To by mě naštvalo, kdyby tak. Tohle uhlí asi už nedostanu. A tohle už dostanu. Nedostanu. Rocket. Tady má svůj domeček. Co to je, Rocket? To je asi nějaký člověk. To vypadá jako nějaká přezdívka. No, tak výborně. Máme spoustu uhlí. A teď potřebujeme akorát udělat tady takhle chodbičku nahoru. Abych se dostal zpátky nahoru a můžeme asi kopat dolů. Tak, ještě kolik máme toho železa? Docela dost, že jo? A to, abych si mohl udělat nějaký železný krumpáček. Kolik máš železa? Teď mám 4, to na železný krumpáček stačí, jestli umím dobře počítat. Co myslíš? No, samozřejmě daleko lepší by bylo, kdyby jsem místo obyčejného přepalování mohl použít, jak se jmenují ty věci, thermal expansion, krystalizace, crystal chest, honey crystal, crystalline pollen, diamond tooth, crystal chest upgrade, lapotron energy, že by tady nebyl thermal expansion. No, to teď asi zjišťovat retrievulátor nebudu. Teď zjišťovat nebudu a ještě se zkusíme kousek tady zavrtat. Kde jsme? Na 35. úrovni. Na úrovni 35 podzemí. No, vrátíme se, až budeme mít nějak pořešený ten železný krumpáček. Tak, ve snaze získat nějaké jídlo jsem použil tady kost získanou z kostlivce.
A když takhle připnete do země, tak tady dostanete opravdu spoustu věcí. Já jsem se tady dokonce sejmul stromeček. No, potřebuji nějaké jídlo, jo, tak typuji, že jídlo by mohlo být tady to víno. To vypadá, že by se dalo, já se z něj koukám, grape jelly, tož nějaká fialová šťáva, anebo ocet. Fialová šťáva se používá na jelly donut, anebo třeba donut, anebo na sandwich. A jak se dělá koláček? Kobliha s dírou uprostřed. Ta se dělá tak, že se... Nevím, jak dělá. Ta se asi upeče. Ta se tady bohužel není. Jo, vezme se tadyhle ten tok. A používá se a olivový olej. A toto se udělá tak, že se vezme voda, mouka a stolní sůl. Mouka se vezme z obilí, pěkný, nebo z rýže, nebo další obilí. A co tady máme dalšího? Nebo koukejte, co všechno se z toho dělá, z té mouky. A pak tady máme tu stolní sůl. Ta stolní sůl se vezme tak, že se vezme sůl. A sůl se asi najde v zemi. No teda docela fuška, řekl bych. Čili zdá se, že víno mi nepomůže. Co tady máme dál? Honey sapling. Neboli sazenička medu. Medová sazenička. Kde pak ta se používá? Asi nikde. Dobře, tohleto. Fialový fialky. Fialová barva, fialová sazenička. Taky asi nic. Ale tohle stojí právě jako na kakaový boby. A tohle je bavlna. Bavlny by se asi dal získat potom nějaký, no jasně, vlákna. A tohle je, a sazení ta, obilí, a bílý růže, a borůvky. Fajn, takže můj tip je, že tady mi to někdo podupal. Vy zvířata, tak hlavně, že to na tom roste. Ale ono mi to takhle to... Je, zarazil do země. A tady mi vyrostlo tohle. Tak já si vezmu cukírku. Získám si nějaký dřevíčko. A uděláme si tady pokračování zahrádky. Fajn. Tak, zahrádka. Zahrádka. Výborně. Teď tohle to všechno si vyhážu. Vezmu si tady jenom motičku. A ty všechny sazeníčky. A zkusíme, co nám tady vyroste, jo? Pak to zkusíme pohnojit schválně. Z čeho z toho se nám podaří získat něco k jídlu. Aha, tohle se asi sází někam. Počkat, to je, že by to bylo k jídlu? Že bych tohle mohl sníst? Ej. Dobrý, tak toho jsem snět, to bylo přímo teda víno. Co pak se děje, Davidku? Tak. A co ještě bych tak mohl zasadit? Bone meal, ten pak použiju.
A Rapsberry vypadá, že bych taky mohl sníst. Aha, takže jako nouzový zdroj jídla je, že prostě někde něco pohnojím a následně... Aha, bavlna, ta už se taky nesází. Takže tohle to se zasadí. A následně z toho mi vyroste... Tohle? To jsem tady našel normálně. Hele, třeba takhle, jako je tady. Podívej, šup. A já se tady dám tohle, trošku to tady takhle dorovnáme. Ať to máme esterické. No a to je moje zahrádka. Dívej, já tady takhle, tady žiju v takovýhle džuře zatím. Ale to se časem změní. Brzo. Víš, takhle. Kde jsou oni? Já mám zlatý blok, který ve skutečnosti není zlatý. Kdo oni? Teoden. Jo, Teoden. Někde daleko. Já jsem zatím na svý zahrádce. Tak, to, co jsem našel, to si dám takhle tady do truhličky. Čili, zatím nepotřebuji string. Šrups. Hele, už mám dva. A jak to bylo s tím šrups? Když budu mít čtyři, tak z toho můžu udělat svíčku. Ne, se používá jen na tu barvu. Tak to asi ani moc nechci. Bavlny bych musel mít dvě, abych z toho udělal string. Dobře. A jinak asi zatím dobrý. No, někde zasadím tady ty dvě sazeníčky. Ej. Ups. Ale třeba sem a třeba sem. Jo. Tak a teď si vezmem bone meal. Hele, dáro, podívej. Ono už to asi, člověče, skoro jako by vyrostlo. Tam tady má ne. Koukej, hele. Teď si vezmu tady takhle bone meal a podíváme se, jak to vyroste, jo. Šup. Nejde. Že by to už vyrostlo. Hele, šup, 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 šup. To najde. Je to z toho jaký? Šup. No, to hnedka zjistíme. M5A. Z jednoho z toho se dá dělat, hele, tady je obilí. Výborně, tohle to ještě musí dorůst. Tak, dát nějaký. Tak, co jsem získal? Sazeníčku kaká zase. Další šrups. No. Candleberry. To se dá sníst nebo ne? Mám hlad, tak zkouším všechno, co se dá sníst. Kytky se určitě nedají sníst. To se taky určitě nedá sníst. Tak, test jídla. To se sníst nedá. To se sníst nedá. Nedá, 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 nedá. Nic z toho se nedá sníst. Ale z tohohle by šlo udělat možná nějaký chleba, ne? No tak jestli to funguje jako normální obilí. Jestli to funguje jako normální obilí, tak z toho udělám chleba. Udělám z toho prdlej. Udělám z toho jenom dort. Tak, budu něco zjistit, tak tady jsem. A tady praktická ukázka toho, jak cizí klejn bolí. Je tady krásný zlato, ale bohužel cizí. Cizí, všechno cizí. No, takže mě nezbývá, než pokračovat dál. Jsem na úrovni 23. A stále ještě, jak vidíte, nemám pořešený jídlo. Teď jsem byl pro klumpáč. Automaticky se mi doplnil novej, to se mi hrozně líbí. Když mám novej v zásobě, tak se doplní. Hele, jo, jo. Jupí.
Jupí, další železo. A jedno je tady opět u souseda. Hele, a tady už mu skončil. Aha, nikdy se nezdávejte. Ne, neskončil, krucíš. Jsem chtěl říct, nikdy se nezdávejte zkoušení a... A je potom. No nic, co se dá dělat. Ale někdy to ještě bývá za rohem, že jo? Takže takhle vyzkoušíme. Nebo nahoru. Hele, to mě jako já tak naštve. No já se Sarinko nemůžu vzít, hele. Naštvání. To je. Má pěkně velký sít, pěkně velký ten claim. Svíčku. Zábor. Svíčku, už ji tam dávám. Pěkně velký zábor. Má tenhle ten, jak se jmenuje. Ha, tady je konec? Jaký konec? Rocket. Takže jaký konec? Tady taky. Tady. Taky. Tady taky. Tady taky. A tady už, aha, čili on to má tady do tohohle, do téhle úrovně. Já jsem teď kde? Já jsem teď na úrovni 20. Mám oči. Takže 18, 20. Takže od 20 vejš to má. Taky, když umíráš hlady. Vím. Jsem úplně celý vyhladovělý. A proč teda kopeš? Ty se chceš zabít? Ne. Já chci najít... co chci najít? Něco zajímavého chci najít. Jídlo se mi řeší nahoře. Já něco tam nahoře... mi tam roste melon. A potřeba bych ho teda pohnojit. Upřímně. Tak ho pohnoj. Tak, to už jsem přehnal. Takový místo jsem být nechtěl. Teď jsem, mám oči, jedne, takže to je 10 něco, 10, já chci být tady asi zhruba, to znamená na úrovni 11, jo, super. Výzkumná štola, tohle už nechci, protože tam už potom bývá láva. A to, dám si tu svíčku. Vezmu. A to už se mi tolik nelíbí, ale ne, dám si sem, tak. A čup, jedem. Hoho, to je klika, co? Zrovna jsem narazil na železo. A na další dvě železa. Tři železa. A na redstone. A na další železo. A na tak. Krása, krása, redstone. Čemu mi bude redstone? No, abych si udělal zombíkovou hlavu takhle. To může. No, můžu, no. Redstone a... Už se to nějak ty kontrasticky zpomalil teda. No, jdem pořešit jídlo. Můj první diamant. Jo, je. Juhu! A druhý diamant! Juhu! Ne, první dva diamanty. Takže se vyplatí to trošku tady pokopat. A tak každý mu dej zmrzlinu. A třetí diamant! Ještě jsem si kopnul. A čtvrtý! Oh. No, a pátý! Skvělé! Se bojím, že pod tím bude láva, ale není. Mých prvních pět diamantů a právě mi došlo... No tak co s takovýma diamantama? Teďkon takhle. Že by diamantový kumpáč? To asi ne. Že bych si udělal nějaký drill? Na to asi jen tak mi nebudu, že jo? Diamantovej. Nabil ho něčím? Ne, diamantový ten, co mu říká vrták, ten je normálně industrial craftu. Drill. Tenhle mám na mysli. Diamantový drill potřebuje 3 diamanty a normální drill. Normální drill potřebuje
železo, elektrický obvod a baterku. Baterku. Jak máme recept na baterku? Batery. Baterka vyžaduje cín a měď. Jo, takže no, na to mi chybí guma. Guma, jinak zbytej bych měl. A co takový macerátor, abych měl aspoň něco. Macerátor. Normální. No jo, ten chce docela dost železa, že jo. Ta ocel, to je co? To je ocelový prach. Ocelový prach se říká z grafitu a z železního prachu. Grafit se získá z uhelního prachu a z hlíny. A nebo z obsidiánu. A nebo to jsou různý uhelní prachy. A tady sice dva, aha. No, tak asi bych měl si dojít pro nějaký díl. Protože macerátor umožní efektivněji využít železo a podobně. Ale nejdřív bych si měl to najít. A dostali jsme se konečně k nějakým taky zdrojům. Takže moje první zlato. Taktéž se mi podařilo najít, vytěžit ten safír a nějaký cín, nějaký lapis lazuli, nějaký redstone, takže pomalu a jistě už tady máme vybudované malé zásoby. Tak přemýšlím, co by tak mohla být další věc, ještě jsem narazil na žádnou jeskyni, tak možný, že tady ani žádná není. Co by mohla být další věc, kterou bych tak potřeboval tady udělat? Něco, abych se trošku jako průmyslově pohnul, tak na to bych potřeboval, kdo mám, bydlím ve skále, to stačí. Každý správný hráč Minecraftu se vystačí, a další zlato, to byl takový klastřík, se vystačí s domečkem ve skále, že? Já ho hrozně ráda dělám. Domeček ve skále? Jo. Děláš jiný domečky než ve skále? No, když mám dost dřeva, tak jo. A bavlny? Vlny. No, protože to ale to už ne, to není diamant, to je... To je jeden diamant. Jo, já myslím, že ne. Za mě to je nikolit. To vidíš. Na mě to je nikolit, což znamená, že je zde... Počkej, nestačí mi na to tamhle? Ne. Tamhle? Ne. Což znamená, že je zde red power a nikolit je blok, který se používá na modrou elektriku. Blue tricity. Ano. Nechci do toho kecat, ale... Ano, teď jsem se tady chvilku těžil tím železným krumpáčkem i ty vlastně normální bloky. No takhle, cínu už mám dost. Co vlastně, na co se dá použít cín? Kromě toho, že bych si pak mohl udělat třeba bronzový brnění, tak cín se dá přepálit, to je jasný. A na co se dá, použít s tím přepálením? Detektor, cínovej nugget, tohle. Aha, jo, to se dá udělat tady, jasně. Tak ještě jednou. Takhle a takhle. Cínový, bronzový nugget teda. Pak můžeme udělat plechovku. Kolečko, elektrický motor. Squeezer, to bude z forestry. Mailbox na maily, známku, baterku, to je baterka z RedPoweru. Turistická. Turistická, to je normální známka. Hele, 6 nikolitů a to už bychom byli schopni udělat baterku.
Jo, tady jsou různé recepty na baterku a elektrický motor. Čo, to je motor, ty jo. To, co se z toho motoru dělá? Hele, aha. Tramvaj. Auto. Oni tady mají tramvaje a vláčky. Hezky. A auto. A lokomotiva, vysokorychlostní lokomotiva. Zajímavý. Auto se dá taky udělat, víš? Já myslím, že auto tady není, ale zkusíme. Ale dá se. Car. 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 Tohle Auto podle se. mě je všechno jenom na koleje. Když tady Proč se píšou dá? car, tak nevím, jestli je to car nebo kart. Kart, je to kart. Ha? Tak Taky. schválně, stock Ha, car, to. jak se vyrábí, jo? Dřevěný planky, dřevo a kolečka. Kolečka se dělají z oceli a ze železa. Taky já vím, jak se dělá auto a Dáda to už navrhoval. No. Že dvě gumy jako kola, No. pak No, povídej. Třeba se to nějakému sklo, člověkovi, co dělá mody, bude líbit. pak sklo a na to buď to tohle, anebo červenou vlnu. Nebo může to být jakákoliv vlna, ale buď to tohle, nebo... To je Red No. Power, teda Redstone není červená vlna, jako. Ne, může to, a vršek může být jakákoliv vlna. Klidně i bílá. A když tam dáš Hele, bílou, to tak jsem se se to dá dostal. nabarvit. Co se stalo? Jsi se naplnil někomu na jeho tunel. Tak tady už to bude asi vytěžený. Se mi Hustý. zdá. Dobrý. Ale komu? No, to bych taky ráda Průzkumná věděla. štola. Naštěstí. Počkej, co bylo tady schválně. Naštěstí se to moje pozná. Kdybych se chtěl ztratit, nebo měl ztratit, tak se nestratím, protože já to dělám 2 šutry široký. No, no tak jo, tak jdem vymyslet, co s tím. No, abych pořád nemusel tady do té truhly dávat další a další věci, které chci přepálit, tak si jako jednu z prvních věcí udělám hopper. Hopper se dělá tak, to je takový vlastně jako trychtýř. Si vezmu kolečko a PET a truhlu a železo. Kolečko stačí kamenný, tak na to bychom měli mít všechny ingredience hotové. Nuže, vezmeme si 5, pak si vezmeme takhle. A tohle máme a nějaký dřevo ještě další, takže ještě budu potřebovat 8 dřeva. Taky, 8. můžu Tak. ti udělat to kolečko. Ne, kolečko si udělám sám, ještě potřebuji jedno. Kolečka se padá malé. Takže. Kolečko známe všichni. Jo, moje. Kolečko. Kamenný kolečko je dřevěný kolečko, okolo kterého je tohle. A teď ještě to chtělo bedínku, kolečko a raz, dva, tři, čtyři, pět. A máme hopper. A kam ho dáš? Sem. B. Na tu pec. Do toho hopperu teďko můžu naházet cokoliv. A z té pece potom tady jenom takhle to odeberu. A třeba takhle to odeberu. Jakmile to, co chci prostě přepálit, tak si hodím do toho hopru. Pak mi stačí tady akorát, no, vyndat jak si to hotový a ono tam toho se samo naskáče ze zhora. Takže se nemusím přemýšlet, co jsem to všechno chtěl přepálit. Prostě a jednoduše to, co chci přepálit, dám sem nahoru. A on to také hezky napadá a přepálí se to.
Výborná věc. Zlato hotovo. Když zmáčknu R a R, tak se mi to seřadí. A možná, že se mi seřadí i tohle nahoře. No, tady to dole se mi řadí. Dá se řadit takhle, takhle. A nebo ještě nějak jinak, tohle stoupé stačí. Jsou u sebe stejné věci. Dole se hlavně to mám ten krásný krumpáček, s tím se mi bude kopat jedna rost. Užila se noc? Je, vyrostli! Jupí! Teď na tebe nemůžou endermeni, jupí. Proč? Proč? Když se to... Nemáš, že když si to nacpeš na hlavu, takže tě nepoznají endermeni. Jo. Jo. Vyzkoušíme to. Já se skoro nemám hlad, co to bylo. Nevím, ale hrozně to bylo. Sekirka. No, tak uděláme si zase přestávku. Sice přes tu dní moc nevidíš, ale je to dobrý. Ukaž. Endemine. Já se tě nebojím, kde seš? Já ti ani nevidím. Hele, tady. Já jsem blbá dýně. Oni na mě můžou. Ale nevidí. Ale nevidí mě. Hele, podívej schválně. Endemine. Ne, on tě vidí. Au. Špatný nápad. To nebyl Enderman. To byly ti voko. Voko. Hele, šíp. Zloudilý. Šíp, ztratil čas. Paďte mi moje věci. Lumpové. Nahláte mi moje věci. Nějak jsem si všiml, že když někoho něco zabije, tak ty potvory okolo zmizí prostě. Asi už asi po desátý navlíknu kaťata. Kým mi zmizí kaťata. A vám si tu dýně. Kalhoty. Nějakou základní ochranu. Vám si tu dýně.